Přemkovi rychlé rady pro zahrady a trávníky. Častá otázka, vysévat nebo pokládat travní koberec. Shodou okolností my jsme momentálně na zahradě, kterou jsme realizovali před 5 lety, takže asi po 5 letech to může vypadat takhle. Důležité je říct, že výsev trávníku je dobrý nápad, ale ne vždycky. A ty výsevy my doporučujeme na jaře, doporučujeme na podzim a dost často se to nepovede. Pokud spočítáme náklady, spočítáme nějaké riziko, nějakou práci a to, kolik nás to ve výsledku bude stát, aby jsme trávník dostali do takovéhle podoby, tak z mého úhlu pohledu vychází daleko zajímavěji pokládka toho trávníku. Představa je taková, že přivezu travní koberec, někde to rozroluji a tím jsem skončil, ale to samozřejmě není pravda. Velmi důležitá pro kvalitní trávník je pečlivá příprava pozemku. To znamená, měli bychom tu půdu stejnoměrně do hloubky nějakých 20 cm připravit. Pokud jsou půdy příliš těžké, to znamená, je tam nějaký díl po stavbě, nebo je to prostě jako špatně propustná zemina a tak dál, takže jsme měli přidat nějaký písek, měli bychom přidat trávníkový substrát. Určitě potřeba to probrat s nějakým odborníkem. Jde o to, aby ten substrát byl dobře propustný, aby ta půda, kde ta tráva roste, se mohla dobře zahřívat a dobře propouštěla vodu a to se trávníku líbí. V případě výsevu, tak ten substrát dáváme vlastně do výšky obrubníku, v případě pokládky trávníku, tak připravujeme ten terén zhruba nějaký 2 až 3 cm pod vlastně budoucí úroveň. Ve výsledku by ten trávník měl být v úrovni obrubníku, tak aby když sečeme sekačkou, aby jsme to vzali pěkně na čisto, aby jsme nemuseli brát strunovku a něco jako vyladit. A pokud teda se rozhodneme pro pokládku trávníku pomocí tady těch kobercových pásů, tak ten trávník se dá pokládat nějakého, řeknu, února do listopadu, ale v Čechách, v těch českých podmínkách je to fakticky nějaká polovina května až třeba konec září, protože pak už ten trávník v těch českých trávníkových školkách nevypadá moc dobře a většinou se řeší nějaký dovoz ze zahraničí. Ten trávník je potřeba pokládat takovým způsobem, aby ty koberce na sebe pěkně navazovaly, aby jsme tam měli skladbu. Když položím, hodně proliju, uválcuju a pak k tomu trávníku se zhruba nějakých 14 dní chovám jako hodně obezřetně a čekám, než mi ten trávník prokoření. V okamžiku je ten trávník prokoření, v létě se nějaký 10 dnů, mimo léto nějakých 14 dnů, maximálně třeba 3 týdny na podzim a na jaře. Poznám to tak, že ten trávník už nejde odtrhnout od toho podloží, tak můžu vzít sekačku, můžu sekat a pak už ta údržba je jako u každého jiného trávníku. Jinak tady, když se podíváme na ten trávník, tak opravdu za mě je kvalita jako jednička s hvězdičkou. A není to jenom o té pokládce, je to i o té následné péči a tady teda majitele je potřeba hodně pochválit. Ten trávník dostává pravidelné hnojení, je tady automatická závlaha, ten trávník má pravidelnou vertikutaci, má pravidelnou aerifikaci. Dvakrát za těch 5 let tady byl přidáván v podstatě křemičitý písek ve slabé vrstvě, případně nějaký substrát. A co ještě velmi důležité, ten trávník je seklený vřetenovou sekačkou, která ten řez jakoby provádí velmi dobře. A většina těch trávníků po sekání takovou klasickou sekačkou, tak má ty konečky jakoby roztrhané, rozcupované a ten trávník je potom takový šedivý. Když to ta vřetenová sekačka to vezme takhle krásně na čisto, ještě nám vytvoří vlastně na té zahradě takovou pěknou texturu. A možná jakoby drobný komentář ještě k robotickým sekačkám, je to hit poslední doby. A rozumím tomu, že když si to někdo kupuje, tak mu prodejce řekne, že ta tráva, která je posekaná, vlastně poslouží jako hnojivo pro ten trávník. Což je samozřejmě pravda, ale je to jenom to A. To B je takové, že když tady ta plst, to takzvané hnojivo v tom trávníku zůstává, tak ten trávník nám degraduje a zhruba, jako z mé zkušenosti, za rok a půl, maximálně za 2 roky, ten trávník je ve velmi špatné kvalitě a je to na kompletní renovaci. A poznáte to tak, že při chůzi je velmi hrbolatý, jakoby nepěkný, nesourodý. Protože ta robotická sekačka dělá přesně pravý opak toho, co dělá vertikutace, případně aerifikace. To znamená, pokud máte robotickou sekačku, máte ji z nějakého důvodu, já neříkám, že je to jakoby špatně, tak byste ale taky měli vědět, že pro ten trávník je potřeba jako o to víc pečlivě provádět tu vertikutaci a o to víc pečlivě se všímat toho, jestli ten travní drn obsahuje jak trsnaté druhy tráv, tak výběžkaté, aby zůstal takhle pěkný a jemný na chůzi. V létě nedoporučuji sekat úplně nakrátko, že třeba dneska jsme uprostřed prázdnin,
je prostě přes 30 stupňů ve stínu, je opravdu teda pařák obrovský. A když vy ten trávníček posekáte úplně nakrátko, tak to ty trávníky nemají rády, to zná přes leto, je lepší, když to sekáte trošičku delší. A jinak trávník jakoby optimálně potřebuje v nějakém normálním počasí, tak potřebuje zhruba nějaké 4 litry vody na metr čtvereční a den. To zná, když je takovýhle horko, tak zaléváme přes noc, tomu trávníku dáme třeba nějakých 6-7 litrů jakoby na ten metr čtvereční a zase třeba nějaký začátek dubna, nebo já nevím, začátek května, konec září, tak tu záblahu potom jakoby snižujeme, protože moc vody je taky špatně. A úplně perfektní, když se bavíme o té zálivce, je to, když zaléváte třeba hodně, ale zaléváte jednou za 2 nebo za 3 dny, protože vy tím ten trávník donutíte, aby zakořenil hlouběji a on je potom odolnější proti šokům a zdravější. To znamená, tam častá zálivka a v malých dávkách je dobrá, když trávník zakládáte, ale když je ten trávník starší, tak je lepší zalévat jednou za 2, za 3 dny a opravdu jako pořádně. A když je k tomu ještě hezká zahrada, tak si myslím, že je to hezký v takovémhle místě být, posedět a užívat si to. Takže ať to roste.